sex od pocitu lásky, nebo možná odchází závislá. Duální, nebo odchází závislá duální omezující láska, je v přítomnosti láska a sex tak úzce spojená jako v dualitě, jsem muž, ženy to asi mají jinak. Takhle. Odpovíte na to, v té dualitě je to opravdu rozdílné muž a žena, jak to sami víte, je tam určitý jiný trošku přístup k tomu. Muži to vědí, ale ženy většinou ne. A vlastně v té rovnováze harmonii, tak tam se to vlastně sjednocuje. No ale teď se vyjádřete vy. Je tady vlastně jakoby nazvano, že v té dualitě se vlastně ten sex považuje za lásku, ale někdo to může opravdu i v té dualitě vnímat jako projev lásky. To je rozdíl. Ano? Projev lásky. No, tak s tou univerzální láskou v té dualitě to nemá moc společné. A to zase ale záleží přístup k tomu, záleží, jaký má obsah mysli ten člověk. Na mnohom tam záleží. Ta univerzální láska, to je spojení se vším. No co víc o tom říct, spojení se vším. Nejenom muž se ženou. Spojení se vším, to je univerzální láska. Kdežto většinou v té dualitě je to vnímané jenom spojení s někým. Takže, no a pak je tam ale otázka, že když se uvědomuje, nebo jak to tam je? Tam napsal, že oddělil se mi sex od pocitu lásky, nebo možná odchází závislá duální omezující láska. No, no, nemůžeme nazvat jako omezující, že v té dualitě to jinak ani vlastně nejde. Ale on možná myslel, že ho omezuje jakoby ten put nebo ta touha. No, ten chtíč, tak to asi přesně. To je lepší jako nazvané. Ten chtíč, tak ten opravdu, o tom jsme vlastně už hovořili snad v sobotu, teda dneska je sobota. Tak tam jsme o tom vlastně hovořili, že tam opravdu při spojování se sebou ten chtíč neboli ta tužba, přesně tak, jak ty jsi to nazval, tak opravdu odpadá. Neodpadá to fyzično, to funguje dál, když jsou dva spolu, muž a žena, a tak to propojení tam normálně funguje, když to přijde v té přítomnosti, ale je to opravdu bez chtíče. Bez té touhy, vůbec ta myšlenka tam na to nepřijde, když třeba uvidíte, žena uvidí nahého muže, tak tam vůbec nic, to je tak jako opravdu ty malé děti, které jsou vlastně ještě nahé a hrajou si spolu, tak a ještě je tam trošku rozdíl, že ty děti se třeba okoukávají, protože poznávají své těla, tam už potom ani toto není to okoukávání. Prostě to, tam mezi tím orgánem, co se týče toho věmu mezi jakýmkoliv orgánem a tím orgánem pohlavním, pak není vůbec žádný rozdíl, to je jako ruka nebo cokoliv jiného. Takže tam, to je ta svoboda, že tam ten chtíč není, ale samozřejmě ten orgán může být to přítomnosti přijde, tak se normálně používat, tak jako jsme orgány. No. Ale bez toho chtíče. Já to pozoruju, ten přechod k tomu.